Čau lidi, vítejte u dalšího videa a už dlouho vám slibuju další DM haul. No tak teď budete mít několik drogerkových haulů, myslím si, že v řadě poměrně v krátké době jako za sebou. Čeká tady už poměrně dlouho mega monstrózní balík z DMka. Doplňovali jsme zásoby nějakých věcí, které pořád nejsou doplněné, protože prostě tady jsou ty věci v té krabici, jo. Takže my třeba v kuchyni nemáme už strašně dlouho doplněný mejdlo na ruce, protože prostě čekáme, až to natočím, abych já na to nezapomněla. Mám to sem potom ukázat. Jedinou věc, kterou jsme zatím začali používat, tak s tou začnu. Čistič na skvrny, ten jsem vám slíbila v tom vybájušenost domácnosti, že vám dám tip na skvělej čistič na skvrny. Obzvlášť pokud máte domácí mazlíčky, tak tenhle ten Vanish Pet Expert Carpet Care je za mě naprosto pecka. Jako já jsem říkala, že celý ten náš bílej gauč, který je potažený v těch šedých dekách teďkon, a pod tím je strašně zaprasený už od stěhování, takže vezmu a vyčistím ho tímhletím pěnovým čističem, který je boží, prosím vás. Já jsem tím čistila skvrny, které jsme měli na madraci. Dokonalý, ta madrace je bělejší, než kdy byla. Prostě fakt. Já jsem nikdy na reklamu Vanish čistější prádlo bělejší, nebo jak byl ten claim, jako nevěřila, ale to fakt prostě bělý úplně dokonale, takže za mě skvělý. A mám to mimochodem doporučený i od Domči, s kterou jsme se o tom bavili, že jsem to koupila a ona říkala, že to používá taky na fleky právě po pejskovi, takže je to fakt osvědčený a je to fakt dobrý. Prosím vás, zase jak králíky z klobouku, obávám se, že tohle to mi Elinka neodpustí, jestli to video uvidí. Elinko, prosím tě, v době, kdy jsem objednávala tenhle velký balík, tak jsme strašně dlouho nebyli spolu nikdy na nákupech, jo. A nám už docházel toaletní papír, jenže v mezičase samozřejmě už jsme zase byli na nákupech, takže toaletáku roztomilýho s potiskama máme spoustu, ale já jsem prostě potřebovala vzít nějaký jako prosichr a měli jenom tyhle nudný, takže jsem vzala tenhle ten nudnej a budeme ho tady mít jako do zásoby, prosím vás, se cítím úplně provinile. Je to ten sand v ten sichr. Vy už jste mi to i psali a já si pořád nepamatuju, jak se to čte. Kašlete na to. Třívrstvej toaletní papír z nějakého recyklovaného materiálu. Je tam 8 rolí. Hele, bude nudnej, ale třeba se jednou bude hodit. Další z věcí, kterou já doporučuju, kudy chodím a kterou jsem odkoukala od svojí kadeřnice, nechtařky, jsou Kleenex kapesníky papírový v tomhletom tahacím balení, jo, kartonovým. Tohle jsou, prosím vás, ty nejjemnější kapesníky na světě. V sezóně rýmy já nechci žádný jiný doma a v podstatě už žádný jiný nekupujeme, protože jsou prostě nejjemnější, nejlepší a fakt, jako když vás to chytne, máte chřipajznu, smrkáte týden v kuse, tak ten nos není tak odřený tak rychle, jako obvykle. To je prostě heboučký hedvábí, když se do toho smrkáte, takže jsem vzala tady 3 balení. No a potom jsem na zkoušku vzala ještě Kleenex Ultra Soft, protože se mě zajímá, jestli je to ještě jemnější, než ty už dost tak jako ultra jemný s tím balzámem. To jsem vzala jedno balení na zkoušku a ještě jsme je neskoušeli, takže uvidíme. Jinak ty kapesníky jako jsou dražší samozřejmě, je jich tam já nevím kolik. 64, je to možný? Asi jo. Asi 64 je jich tam a jsou 3 vrství a stojí podle mě kolem 50 korun to jedno balení. Takže ano, jsou dražší, ale za mě to za ty prachy fakt stojí, protože jsou nejjemnější pro naše frňáčky. Já jsem si vzala tady na svůj kosmetický stůl tyhle ty klasické kosmetické kapesníky od Abelin. Popravdě kupuju je jenom z toho důvodu, že jsou na nich, je na nich napsáno, že jsou kosmetický. Jinak podle mě, jo, oni jsou trochu jemnější, jako rychleji se třeba trhnou, když do nich smrkáte, než klasické kapesníky. Jsou 3 vrství, je jich tam 90, ale jinak v tom není zas tak velký rozdíl a mohla bych si tady normálně používat normální kapesníčky. Akorát já je používám, kromě toho, že do nich smrkám, tak je používám taky na pleť. No ty vado, a jsme v tom zase tahle ta úvodní kapesníková tady jako balada, to je strašný, já vám to asi přestanu ukazovat, ale pro mě jsou kapesníky evidentně fakt docela velký téma, jestli jste si všimli, jo. DMko taky začalo dělat svoje balzámové kapesníčky od té značky Seft and Sichr, možná jsem nejblíž, Family Box, takže je jich tam 120, papírový kapesníky 4 vrství. S balzámem z měřičku lékařského. Jsem moc zvědavá. Moment, to se musí vyzkoušet rovnou asi. Ne, to, já to nebudu rozdělávat jenom kvůli tomu, abych to zkusila. No tak dobře, ukecali jste mě. Já to asi budu muset přiložit na nos, abych to poznala. Jako není to špatný, je to určitě jemnější než normální kapesníky. Ale podle mě ty Kleenex jsou ještě trochu jemnější. Každopádně tohle je určitě dobrá varianta, stojí to o dost míň než ty Kleenex. Navíc je jich tam 120, je to velký balení a jsou taky ultra jemňouký s tím balzámem. Jako já bych řekla, že to je fakt ultra blbost.
Určitě je to ne tak podstatný, jakože tady u toho musíme trávit půl hodinu, prostě začátku tohle holu, ale je to téma, jako kapesníky jsou téma, jsem jediná, kdo to řeší, prosím, dejte mi vědět v komentářích, že ne. Já osobně si myslím, že každý, kdo prostě trpí na to, že si při každém větším smrkání odře nos, když má nějakou chřipajznu, tak mě musí pochopit. Tohle vezmeme fakt rychle, jo. Jenom nám docházely takový ty kapesníčky normálně do kapsy, takže jsem vzala zase od té Sift in Zichr tohleto velký balení, kde je 30x10 kapesníků, takže 30 balení kapesníčků, to se nám prostě hodí, protože už nám docházejí. To jsou takový ty externí kapesníky, jo. Ty v těch krabicích, to jsou takový ty interní. Čas od času potřebujeme i my nějaký jako mikrotrnový sáčky a nám došly překvapivě. Měli jsme tady nějaký jako velký balení, teď nám došly, tak jsem tam vzala jenom těchto 50 kusů, ale pak bych je chtěla koupit někde v nějaký té roli, jako to mají v těch obchoděcích, kde je tam toho prostě strašně moc. Ale vzala jsem 50 kusů mikrotrnových sáčků, jenom ať si máme do čeho balit sváčů třeba nebo něco takového. Tyhle kapesníky vlhčený nebo ubrousky vlhčený na toaletu jsem začala kupovat podle mě díky vám, že jste mi je doporučili. A já musím říct, že to je fakt super věc. Já jsem normálně jako prkínko dřív tak jako na rychlovku rychle šurovala právě vlhčenýma ubrouskama a tyhle ty od Denkmit, vlhčený čistící ubrousky na WC, který mají v tom balení 15 kusů, tak jsou ještě k tomu dezinfekční. Což samozřejmě na mě funguje a používáme teďkon opravdu, mám vždycky jedno balení na záchodě, takže jsem vzala dvoje další do zásoby. No vidíte, na tohle jsem úplně zapomněla. To jsem kupovala? OK. Možná jo, asi jo, když to tady je. Nebojte, já už vám řeknu, co to je. Vlhčený toaletní papír. A asi jsem to brala kvůli tomu, že to má tohleto praktické uzavírání, jo? Aby to tak rychle nevysychalo. Prosím tě, prosím vás, obsahuje to prebiotika a kyselinu mléčnou. Ty brďo. Každopádně to můžete použít jako intimní ubrousky nebo právě jako vlhčený toaletní papír. A za mě výhoda tohletoho balení, kde tam není jenom ta samolepka, ale je to takhle zavírací, takže to tak rychle nevysychá. Troje jsem brala ty ubrousky na ten záchod, jo. To jenom, aby jsme byli jako mezi sebou to měli narovnaný. Pak jsem od Profisimo vzala takovouhle dvoustranou, oboustranou houbu na koupelnu. Jedna strana je na leštění a druhá na čištění. Takže to mi přijde fajn, to si myslím, že určitě v koupelně využijem. Jo, šedá strana důkladně vyčistí všechny hladké povrchy, jako pracovní plochy, dlaždičky, chrom nebo keramiku. Díky tomu, že má takovou jako 3D strukturu, ona má takový jako vzoreček na sobě. A ta zelená je čištění bez šmouch a lesk bez sušení. Pak tady mám Elmex zubní pastu, to už je klasika, která u nás zůstává taky díky Elince, která to má odkoukaný od holek, který dělají dentální hygienistky. Říkala mi, že prostě všichni zubaři, zubařky, dentální hygienistky doporučují Elmex, takže já jsem to začala podle Elinky kupovat. Kupujeme tuhletu, když to vyjde v duopeku, tak je to super a kupujeme tuhletu sensitive variantu anebo sensitive whitening. Tak, teďkon mrknem zase na chvilku na praní a to proto, že já jsem začala hojně používat kuličky na praní, jak můžete slyšet, teď jste mě podle mě vůbec neslyšeli. Jsou to takový ty voný perličky do prádla a já je používám teďkon hodně právě s materiálama, s kterýma se nedá používat Aviváž, protože na vaše doporučení vím, že to nevadí používat tyhle ty vůně na prádlo. Vzala jsem od Lenoru variantu Gold Orchid, já jsem ji ještě neskoušela vůbec. To je hezká vůně, to mě bude asi bavit tahle. A fialová je Amethyst and Floral Bouquet. No a ta taky voní moc hezky. Tam ta byla spíš taková jako vanilkovější, bych řekla, a tohle to je taková jako hezká parfémová vůně. U praní ještě zůstaneme. Doporučovali jste mi, nebo nevím, jestli tenhle konkrétně, ale vím, že prací gely od Pervolu jste mi doporučovali. Hlavně ten sport. No a já, protože obzvlášť přes zimu se to přece jenom na tu vlnu hodí a navíc my oba dva samozřejmě máme věci, který jsou z merinovlny, já například menstruační kalhotky, že jo, kde je ta část prostě z té merinovlny, Ondra hodně různý jako sportovní věci a tak dále, tak jsem vzala tenhle ten prací přípravek od Pervolu na vlnu, je to Pervol Renew for Wool and Delicates, takže i na takový to jako delikátní jemný prádlo. Jsem zvědavá, jestli v tom poznám nějaký rozdíl popravdě, ale je to to velký balení, který má 1920 ml, skoro 2 litry. A mělo by to být na 32 pracích dávek. Jož, to je strašně těžký. Pak to mám od Pervolu tenhle ten Renew klasický prací univerzální gel, který potřebuju prostě, když najednou potřebuju prát nějakou barevnou dávku, není tam nic zajímavého v ní, takže Pervol Renew Blossom. Je to univerzální na všechny barvy. A tenhle má dokonce 3 litry 700.
720 konkrétně a je to fakt těžký, takže už to dám pryč, jo. Berte to tak, že si dělám zásoby prostě a nebudu teď strašně moc dlouho potřebovat kupovat věci na praní, jo. Takže tady mám Pervol Renew Black. To si myslím, že jste mi doporučovali, tuhle tu černou variantu taky od toho Pervolu. Já jsem měla od Woolite, měla jsem z té drogerkový od Denkmit podle mě a chci zkusit určitě tenhle ten ještě od Pervolu. Černý prádlo já hrozně ráda fakt peru v pracích gelech, které jsou na to určený, na tmavý prádlo nebo na denim, protože mám pocit, že to u toho černého má asi největší význam. Mohli by mě začít sponzorovat, si myslím. Pořídila jsem tam potom i Pervol tu sportovní variantu nebo na sportovní syntetické oblečení a to je varianta Fresh. No, takže další, jo. Ale proč má každý ten balení prostě má jinou jako gramáž v podstatě nebo mililitráž? To nechápu. Tak a v tom vybájušeno zmiňovaným, který bylo z domácnosti, tak jsem mluvila o svém vztahu k značce Jelen, což je česká značka uklízecích prostředků, řekla bych nejenom pracích. No a tak jsem si od nich vzala právě i univerzální prací gel, chci ho zkusit od Jelena, ještě jsem ho od nich neměla. Takže ho chci moc zkusit, má 2,7 litru a je to na 60 pracích dávek. Jako já vím, že si myslíte, že jsem blázen, že jsem toho vzala tolik, jenže já to mám prostě na tom DMku ráda, že vám ten balík přivezou až domů, nemusíte se s tím tahat. Takhle, do těch schodů to nosí Ondřej, to je pravda, jo. Ale tam mám to ten pošťák, až jako nevytáhne. Ale já prostě, když už nakupuju, tak mám ráda si udělat zásoby a pak se o to nemuset starat. Ne, abych prostě každý měsíc přemýšlela nad tím, kolik mi zbývá doma ještě pracího prášku. Takhle já to jakoby mám, jo? Takže, tak. A nevím ještě vůbec, kam to v té naší pidikoupelně dám, všechny tyhle ty zásoby. Asi je budu mít ve studiu. Nebude to tady jenom kosmetický a módní doupě, ale bude to tady i uklízecí doupě. No kežby. No a ještě jsem tam vzala od Denkmitu nějakou limitku. Já vím. Dobrý, ale já to všechno spotřebuju, jako chápete, to víte, jak rychle, tak to vy víte, ježišmarja. Vy, co doma taky perete, určitě všichni velice dobře víte, jak rychle prostě jsou tyhle věci pryč. Jak jako skoro 3 litry jsou nic. Že to máte jako za pár týdnů fuč. No, takže jsem prosím vás tam vzala od Denkmitu prací gel na barevné prádlo, vůnilo to svého květu a aloe vera. A má to takovýhle hezký balení, že? To je docela hezký design, se jim poved. Když je to ta limitka, mimochodem ta objednávka, nevím, jestli jsem vám říkala někdy ze září. Jo, to krásně voní. Ježiš, to hezky voní. To voní úplně jak blatný kolem zámku ty lekníny. Univerzální čistič, prosím vás, ten jsem kupovala, protože jsme dlouho nebyli s Elinkou právě na těch nákupech a mně docházel doma Sidolux a neměla jsem už s čím vytírat. Takže jsem si říkala, že bych to zkusila s tímhletím Frošem, což je ekologická značka a je to Anti-Kalk Raspberry Vinegar, Powerful Cleaning in Bathroom and Kitchen. Ono to asi nebude úplně podlohy určený. Čistí, odvápňuje, zanechává dlouhotrvající lesk v koupelně i v kuchyni. Vhodné také na kachličkové podlahy. Jo, ok, no, dobrý. No, ale mohlo by to být možná dobrý na ten náš granitový dřez, protože s tím já teda strašně bojuju, protože přesně na těch místech, kde ta voda jako tak třeba sedí nebo tak, tak se mi tam dělají ty bílý fleky. 100% znáte všichni, co máte doma tmavý dřez, že jo, granitovej. Já jsem koukala už na nějaký video z toho úklid na Instagramu, je to strašně super Instagram uklízecí, když tak vám ho nalinkuju taky dolů do infoboxu, stejně jako všechny ty produkty, které vám to dneska ukazuju, ať je nemusíte zbytečně hledat a pátrat. A tam vím, že to nějak funguje právě jako s octem, nějakým bílým octem a sodou, jestli s sodou bikarbonou. Možná by to mohlo fungovat i s tímhle, že jo? Tohle by možná na ten granit nemuselo být špatný. Nebojte si, Dolux už jsem si v mezičase pořídila, takže mám čím vytírat. No a tohle je věc, kterou jste mi taky doporučovali hojně vy po těch různých mých uklízecích holech. Nebojte, bude tady dneska i nějaká kosmetika, nebude to jenom jako drogerka, jo? A to je Method Daily Kitchen Non-Toxic Surface Cleanser v parfumaci Clementinky. Tak to samozřejmě mě jako dostalo, že jo? Vy víte, na co mě chytit. Clementinka, to je něco, co mě baví. Navíc ekologická značka a prej je to jako dobrý. Prej, jestli máte dobrý zkušenosti, já si k tomu musím čuchnout. Abych zjistila, jestli to fakt voní jako Clementinka. Jako nevoní to jako Clementinka, ale voní to hezky. Má to hezkou takovou ovocnou vůni, ale pořád je tam cítit, že to je uklízecí citrusová vůně.
No a potom samozřejmě naše myčka, tak to bych taky ráda o ní pečovala, takže jsem koupila tyhle ty maxi packy, prostě dva čističe do myčky, aby jsme jí taky dopřáli nějakou péči, aby nám dlouho vydržela. A vím, že tyhle ty lahvičky jsou celkem chválený, dejte mi vědět, když tak, jaký čištění na myčku používáte vy, to by mě taky zajímalo, kdybyste mi dali nějaký tipy. Pomalu už se propracováváme k těm asi 5 kouskům kosmetiky, které v tomhle balíku byly, ale k věci, zase zpátky k tomu vybáju všechno z domácnosti. Já jsem tam mluvila i o tom jako kostkovém mýdle, že jo, od Jelena. Takový to klasický jádrový mýdlo. Nejklasičtější, který měl doma podle mě všichni za určitý éry v téhle republice. No, protože je prostě geniální, takže já ho potřebuji mít doma taky, přátelé. Já si prostě vybavuju scény ze svého dětství, kdy můj děda prostě veškerý skvrny řešil tímhletím jádrovým mýdlem od Jelena. Takže já ho musím mít doma. A ono je fakt skvělý, ono prostě fakt super funguje, navíc je to český výrobek, je to super. Jsem fakt zvědavá, kdo z vás mě pochopí, protože Jelen je pro mě prostě láska. Z tohohle bude mít největší radost můj Ondřej, jo, protože my už od září čekáme, skoro od září, jako ono to mýdlo došlo až chvíli potom, co tenhle nákup přišel, ale my už fakt dlouho čekáme, až konečně já natočím tohle video, abych doplnila mýdlo na ruce v naší kuchyni, protože v koupelně tam máme mýdlo, ale v kuchyni jsem potřeba doplnit do toho dávkovače, no a furt to čekalo, až já tohle video natočím, takže konečně, lásko, budeme mít mýdlo v kuchyni dneska, jinak tam mějeme už docela dlouhou dobu ruce jarem. Neplejte se mě. Prostě tohle je můj život ve zkratce. Koupila jsem tyhle ty náplně jenom od Balei. Tohle to krásně voní. Je to vanilka a lesní plody. 0,5 litru, prosím vás, a tohle to je fakt krásná vůně, kterou já mám moc ráda. Je to ve stálý kolekci, takže se dá koupit i mrvére, tahle ta náplň. No a tuhle variantu dokonce prodávají v 750 ml, nevím proč, jaký je v tom rozdíl. Každopádně tahle varianta malina a magnolie voní jako Armani C. O tom už jsem taky mluvila v těch spotřebovancích z domácnosti. Úžasný, taky je to stálá kolekce. Tyhle dvě já miluju, tohle kupuju furt dokola a tamto jsem si oblíbila díky tomu, že jsem po dlouhém odolávání ho jednou vyzkoušela a fakt mi strašně voní. A zapomněla jsem ještě na tuhle jednu houbičku, prosím vás, se omlouvám, ale to je houbička na sklokeramiku. Jak vy víte, tak my máme doma sklokeramický sporák, takže mi to přišlo jako takový mazdiv. I když musím říct, že ta naše jako sklokeramika se fakt dobře čistí. Ale tahle by měla být dobrá na připáleniny a masnotu pro snadný a rychlý čištění sklokeramický varný desky. Je vyrobená z 80% polyesteru a 20% polyamidu. A ta strukturovaná strana, což je tahle, je 100% nylon. Já jsem to kupovala hlavně kvůli ní, protože jsem chtěla něco, co by jako odstranilo nějaký připáleniny a tak, ale nepoškodávalo tu sklokeramiku a tohle to právě slibuje. Tak a teď jdeme na tu kosmetiku konečně, juchu! Koupila jsem si svoje milovaný Calypso Makeup Remover sponge, nebo čistící houbičky na pleť, hypoallergenic, tady dokonce píšou, že jsou. Je to houba na obličeji s celulózou a lněnými vlákny a já mám tyhle houbičky nejradši na odličování a čištění pleti, když cestuju. Takže oni jsou tam vždycky v tomhletom duobalení. Já jsem si vzala ty balení hned 3 a tě mám doma do zásoby, protože jak jistě víte už, tak to já mám ráda, když mám doma zásoby. Když vlastně tak částečně můžu nakupovat u sebe doma, to mě jako baví. Pak tu mám ještě tenhle ten letní sprcháč, letní limitku Balea Tropic Fantasy, protože já jsem jí věnovala Ondřejovi, když byl na 14 dní pracovně pryč, nebo na víc než 14 dní. A já jsem se nemohla smířit s tím, že bych ten sprcháč ani nevyzkoušela, tak jsem se ho objednala ještě jednou, abych vám ho mohla potom zrecenzovat ve vybáju všechno, protože mám prostě diagnózu. A on voní fakt hezky, je to taková vodová ovocná vůně. A jedeme poslední trojku. Alverde má podle mě nějaký novinkový šampon. A to je Alverde vlasový šampon pro dlouhé vlasy s výtažkem z květů, biotřešně a biorýžovou vodou. Moc jsem na tenhle ten šampon zvědavá. Víte, že já šampony od Alverde zkouším ráda, protože ten jejich s para ořechama je úplně nejúžasnější pro moje vlasy. A dlouhý vlasy, tak to splňuju, ty já mám. A zajímalo by mě, jaký bude tenhle ten šampon. Navíc má teda krásný balení a mně se hrozně líbí ten design Alverde produktu po tom, co jako rebrandovali ten svůj vizuál. Myslím si, že to mají moc hezký.
Ať zůstaneme ještě u vlasů, Batist Dry Shampoo Self Love Beaming Berries. Já nevím, jestli tohle je nějaká limitka, protože asi jo, protože Self Love variantu neměli nikdy. Tohle by mělo vonit po lesních plodech a vanilce. Já docela ráda ty Batistí limitky zkouším právě kvůli těm parfemacím. Voní to hezky, ale ono se to stejně nejlíp pozná až na těch vlasech, takže uvidíme. Víte, že já si nemyslím, že Batistí suchý šampony jsou ty nejlepší, ale těma svýma limitkami mě strhnou zaručeně vždycky. A poslední, co tu mám, je Borotalco Deodorant, nebo Deospray. Je to Talc and Pink Flower Scent Soft s aktivním krystalickým talkem. My jsme tenhle ten deodorant s Elinkou jsme na něj koukali, když jsme byli na svých nákupech naposledy před tímhletím haulem, který jsem vytvořila na e-shopu. A já jsem se ho tam tenkrát nevzala. A Elinka potom právě si ho koupila a říkala mi, že jsem udělala chybu, protože nádherně voní. Já už si nepamatuju jak, ale teď si k němu přivoním. Třeba mi to dojde. Voní krásně. Ty brďo, co to je za vůni? Pink flowers nevím, ale je to jak nějaká vůně z chalupy. No, úplně jako rozkvetlá louka, totálně, fakt krásný deáč, takže jsem ráda, že jsem se ho nakonec koupila taky. A Borotalco já chci teď víc testovat v rámci právě deodorantu, protože ho mám hrozně málo otestovaný, vlastně skoro vůbec. A mám pocit, že jsou ty jeho deodoranty teď čím dál tím víc chválený. Tak přátelé, a to je všechno. Bylo tady dneska hodně kapesníků. Bylo tady dneska hodně věcí do domácnosti, hodně věcí na praní, který nevím kam dám, ale prostě zásoby jsou fajn. A bylo tady hrozně málo kosmetiky, ale to se určitě změní, protože kosmetických holů vás čeká ještě spoustu. Takže teďkon jsme tady měli chvilku takovou pro právě ty bydlenky domácí, že jo? Jak já nám ráda říkám. No, mě teda bude jakoby nejvíc zajímat, jestli řešíte ty kapesníky tolik jako já. To jsem zvědavá, jestli jsem jediná na téhle planetě. A každopádně se na vás těším velice brzy u dalšího drogerkovýho haulu, protože já mám ještě jakoby co nabídnout, jo? A mám tady další balík z DMK. Mám. A v něm i nějaký věci, které jsem ještě nakoupila někde cestou s holkama, cestou já nevím odkud kam, kdo ví kam. Takže určitě se ještě uvidíme u dalšího drogerkovýho haulu. O to se nebojte. Ale uvidíme se 100% i u dalších holů, které budou ryze kosmetický, jako třeba Sephora, to bychom si mohli dát někdy brzo. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau, čau.